Ještě. Ty krása. Oni od druhou stranou, ne? To by se do kufru vešlo hodně mrtvo. Logísek. To vohulí. Takže co když ani že za dlouhý. Jo. Ještě ten Pontiac by mohl.
Hele, jede Fanka, mávej! Mávej, mávej, jede Fanka! Už jedou, no ještě ne, já nevím. On jde na druhou stranu. Ne, to je Mercedes. Ale stejně. Mercedes taky měla skvělá. No je to Amerika, no. Další Amerika jede vzadu. Ten pick-up. A ten Jeep. Ta tady máme. Ještě jedna Amerika. Dál trup. Říkám za trup. A máte ještě Harley. Pořádně tady musíme mávat, když jede tenhle. Ještě! Ty krása. A jede další zrovna.
všichni dozadu, ne? No jasně, že jedu. To je škoda. No je no. Jsme tam. Traktor. Takže by mohl jet. Ne, tak, tak, to, tak tomu musíš zamávat. Odbočuje. No, odbočuje, super. A ten Mustang musíš dělat tamto, jak jsem ukazoval. No, je to takhle? Jo. Točí se, a kolo se točí. A další Mustang. Dej mu! Já jsem to nechápal, a to bych měl pochopil, že nechápal. Aaaa, můj zadek, to je to tady co. Hubo! Odjezd, ne? Nemám to, trouby to, nemám to. Co to má troubit? Kam jede, ty vogo? To je jedno, ať jedou sem, ty vogo. Natočíme je. BMWčko! Dej mu! O, pochop... Jo! Ty nemá nic nás točit! Hele, oktávka! Logisect!